téma. A teď, abych se představil, tak já jsem Pražák, rodilý, ročník 36. Když mě bylo 15, tak jsem nedostal povolení ke studiu, takže jsem se vyučil řemeslo a asi 12 let jsem dělal řemeslníka. Pak jsem mohl udělat maturitu večerní, pak jsem se dostal k počítačům a 25 let jsem vedl vývoj softwaru počítačů. A to bylo až teda do roku 90, kdy jsem mě jaksi události vrhly do politiky, takže jsem byl 2 roky poslancem a místopředsedou sněmovny, tenkrát ještě Československém parlamentu. A pak jsem si dodělal ty akademické hvězdičky, jak to univerzita vyžaduje, a začal jsem učit na univerzitě. A tam už jsem teď také, myslím se dobře, počít 23 roku byl jsem, no, učím filozofii, filozofickou antropologii, etiku a jezdím hodně, už jsem v penzi, ale pořád ještě učím a hodně jezdím přednášet po vlastech i do ciziny. No a tak jo. A teď bych možná se rovnou pustil do toho tématu. Nedávno jsem slyšel v televizi jednoho podnikatele, zajímavého člověka, kterýho se ptali, jak mu to tady připadá. A on řekl, mně to tak přijde po tom roce 90, že to tady bylo, jako kdyby se v zoologické zahradě zrušily klece. Tak to je hodně drsný přirovnání, ale možná to mnohým z vás taky tak připadá. A nejsme sami, ale mně přijde, že jako by bylo trošku hloupé, kdybychom jenom na to nadávali. Tak se snažím pro sebe i pro své studenty k tomu něco vymyslet, jak to s tím vlastně je, jak to souvisí s tou svobodou, kterou jsme tehdy dostali, a jak vlastně ta mravnost, na kterou všichni žehrají, tak jak to dnes má fakticky obtížné, že ten poměry, v kterých žijeme, jsou složitější než ty, v kterých žili naši předkové. Tak ten název Všichni hrajeme divadlo je název jedné z slavné knížky amerického sociologa Irvinga Kaufmana, který popsal vlastně, jak v současné době žijeme jako zaměstnanci. A to je téma vlastně, o kterém chci mluvit. Křesťan je zvyklý, že věc je, jo, máme desatero, Bibli znáte to slavné, co nechceš, aby ti jim dělali, nečin ty jim. Pán Ježíš v Evangeliu to formuluje pozitivně, říká, jak chcete, aby s vámi lidé jednali, tak jednejte vy s nimi. Dnes se tomu v té teorii říká test výměnou roli. Když vůči s někým jednáte, tak si představujte vždycky, že byste mohli být na jeho místě. A to je strašně důležitá zásada, kterou se člověk, která vždycky samozřejmě platí. Ale on předpokládá, a to je teď to, o čem chci mluvit, předpokládá, že člověk jedná sám za sebe, že je jakoby autonomní bytost, která se sama rozhoduje, sama zachází s tím, co jí patří, ničím jiným, a nese za to, co udělala, plnou odpovědnost. A tak to skutečně je, když spolu jednají dva lidé. Když v moderní době se tohle změnilo, nebudu teď vykládat podrobněji, kdy a jak, ale změnilo se to podstatně tím, že dnes většina z nás, že naši předkové se živili tím, že měli hospodářství, které bylo jejich, kde jednali tak, jak uznali za vhodné, jak si rozmysleli a jak to dokázali, zacházeli s tím, co je jejich, a když udělali nějakou chybu, tak to také odnesli. To je strašně důležitá věc, na kterou rádi zapomínáme. Když se mluví dneska, kde kdo má plná ústa odpovědnosti, ale
Ta faktická odpovědnost, tak jak ji znali naši předkové ještě před 100-150 lety, já si vždycky vzpomenu, možná to ještě také znáte ze školy, na tu Nerudovu povídku o panu Orlovi. Když ten obchodník prostě zkrachoval, tak neviděl jinou možnost, než se jít oběsit. A teď nemyslím, že by se lidi měli věšet, ale jenom naznačuji, jak tehdy lidé rozuměli tomu, co to je odpovědnost. Že to je něco, co na člověka padne, nic mu nepomůže a prostě ztroskotal. To jistě není křesťanský pohled na život, ale jenom naznačuju proto, abychom si uvědomili, jak velký rozdíl v tom je, v tom, v jakých poměrech, v jakém prostředí vlastně žijeme, kde si tohle nikdo vůbec neumí představit, nebo málo kdo. Ty věci se podstatně změnily tím, že většina z nás se živí tím, že chodí do zaměstnání. Že pokud nejsme v důchodu, jako já taky, tak chodíme do zaměstnání a živíme se tím, že bereme nějakou práci. A v tom zaměstnání teď jsou ty poměry složitější. Když člověk vstoupí do zaměstnání, tak nemůže jednat úplně podle svého. Ten jeho život se rozdělí na dvě půlky, jednak žije jako soukromá osoba, když ve svém volném čase, a tam skutečně pořád je tou autonomní bytostí, která se rozhoduje sama a nesí za to odpovědnost. Když to v tom zaměstnání prostě člověk musí poslouchat šéfa, musí dělat to, co se tam po něm chce, zachází s věcmi, které mu nepatří. To je hrozně důležitá věc. Věcmi, které jsou mu svěřené. A když něco zkazí, tak za to nese poměrně omezenou odpovědnost. U nás je odpovědnost za škodu, kterou zaměstnanec dělá, je omezena, jestli se nemýlím, na 3 měsíční platy nebo něco takového. Takže je jakási odpovědnost, je ale vlastně malá ve srovnání s tím, co ten člověk v tom zaměstnání může napáchat. A tak to je obyčejné zaměstnání. Už tam jako to máme jinak než ti naši předkové. A ještě víc je to znát tam, kde člověk vystupuje v nějaké roli. Konec konců ten zaměstnanec je také role, ale není to na něm tolik vidět. Vemte si takovou roli, jako je třeba strážník, policajt. Policajt je placen za to, že když někdo něco provede, tak mu dá pokutu. Nebo mu dá nadejchat do balonku, nebo ho nechá zavřít, nebo ho odvede do basy. A to nemůže si říct jednej tak, jak bys chtěl, aby ti druzí jednali s tebou. Musí to udělat, i když by nechtěl, aby jeho někdo zavřel nebo pokutoval. To je hodně silný příklad, ale stejně je na tom třeba učitel, který musí občas žákům dávat 5, i když netouží potom, aby někdo dal 5 jen. Takže tady ta jednoduchá záměna rolí prostě neplatí a člověk je v tom zaměstnání a zejména pak v té roli je povinen vlastně bere na sebe úkol, že bude loajální vůči tomu svému zaměstnavateli a bude dělat to, co se po něm chce v té příslušné roli. Tohle platí i pro lidi samozřejmě v politice. Politik nemůže dělat to, co se mu zachce, musí být brát ohled na své voliče, protože je tam vlastně zastupuje. Samozřejmě zachází s věcmi, které nejsou jeho, jsou mu jenom svěřené a musí s nimi zacházet tak, jak jsou mu svěřeny. Nemůže s nima udělat, co ho napadne. A to též se týká také té odpovědnosti, která tam je vlastně velice nepřímá, taková jako trošku jenom naznačená. A z tohohle vznikají nové problémy, trošku jiné, než jenom ty, které vznikají mezi dvěma lidmi. Mezi dvěma lidmi lidé si mohou dělat všelijaké ničemnosti a mohou si škodit a podvádět se a tak dál. Ale tady ta situace je složitější, protože ten člověk v té roli nemůže úplně jednat, jak ho napadne, nebo jak sám uzná za vhodné. Z vlastní zkušenosti, já jsem v politice byl 2x, 3x, byl jsem nějakou dobu ministr školství a vím, co to je, že
když člověk prostě určité věci vlastně nemůže říct nahlas. Nemyslím si, že by politik musel nutně lhát, ale je spousta věcí, které si musí nechat pro sebe. Protože je třeba, že je součást té vlády, musí s ní nějak držet pasu, většinou je součást nějaké politické strany, s tou politickou stranou musí najít s těmi kolegy, musí najít nějaký způsob koherentního jednání, nemůže jeden mluvit úplně jinak než druhý. A tohle je to, co má na mysli právě Erwin Goffman. Že člověk, který veřejně vystupuje, nebo vystupuje v nějaké veřejné roli, ať už je to policajt, učitel, politik a tak dále, tak prostě musí jako trošku držet basu s těmi ostatními. Goffman to přirovnává právě k divadlu. Když herec vystoupí na jeviště, tak taky neříká, nedělá to, co si myslí, ale to, co má napsané v té divadelní hře. Když vystoupí na to jeviště, tak teď musí poslouchat toho režiséra, musí se držet textu. A on sám vlastně, je otázka, jestli on sám dělá to, co říká. Představuje někoho. Tak to u učitele nebo u toho politika je jistě jinak. A přece je tam podobná tahle ta věc, že je nějaká scéna, že člověk vystupuje v nějaké té veřejné roli. A když má třeba problémy s tím režisérem nebo s tím kolegou v tom týmu, tak si to s ním může vyříkat, ale měl by si to vyříkat jakoby vzadu. Goffman říká za scénou. Není dobré, když si to vyříkávají v tom, jo, když Goffman to popisuje na příkladě týmu, který představuje nějakou firmu a chce jí udělat dobré jméno. Dělá nějakou reklamní kampaň nebo něco takového, no tak prostě tam hraje nějakou roli a s těmi ostatními, když s nimi nesouhlasí, tak si to s nima může vyříkat, ale ne před těmi diváky. A tomuhle on říká vystupovat v roli. Jistě to divadlo je metafora, to je jako, jo, ten, jak jsem řekl, učitel, strážník nebo politik nehraje divadlo. V tom smyslu, že by jenom recitoval něco, co mu někdo napsal. Ale je na tom podobně v tom, že vystupuje veřejně a má jakousi odpovědnost nejenom za to, co sám udělal, také za to, jak to dopadne. Má nějakou odpovědnost za jakousi loajalitu k tomu svému zaměstnavateli, k tomu svému týmu a tak dále. A teď tady vznikají všelijaké problémy, které naši předkové vlastně neznali. Možná, že občas znali, ale jo, v takovéhle situaci lidé vždycky byli, například, když byli na vojně. Tak museli poslouchat, museli, jo, ta flinta nebyla jejich, a za to, co napáchali, vlastně zodpovídal ten velitel nebo někdo jiný, někdo nahoře. Nebo jak mohl říct, já mám rozkaz, musím. No tak to je zase trošku silný příklad, ale něco takového tam vždycky je. Ale v moderní době je to tak, že v téhle situaci jsme skoro všichni, ať už jenom v té jednodušší roli zaměstnance, a s tou začnu. Když člověk jde do zaměstnání, tak vlastně by se dalo říct prodává nebo pronajímá svému zaměstnavateli kus svého života, polovičku svého bdělého dne, pracuje pro někoho a musí prostě sekat dobrotu, musí dělat to, co se po něm chce. A když mu šéf něco zakáže, tak si s ním může jako popovídat nebo může se pohádat, ale nakonec musí poslechnout, musí to nějak vyjednat, nemůže si dělat, co chce. A s tím souvisí to, že zacházíte s věcmi, které nejsou vaše, které jsou vám svěřené k nějakému účelu. A to je hrozně důležitá věc. Že, jo, já jsem řadu let pracoval jako řemeslník a tenkrát bylo běžné, že jsme dělali takzvané melouchy. To znamená, že jsme v pracovní době občas dělali něco pro přátele, pro blízké, pro příbuzné,
když jsme neměli ke konci měsíce peníze, tak jsme vzali tašku přes rameno a chodili jsme po ulicích a lidem jsme spravovali všecko možné a tak dále, abychom si přivydělali nějakou kačku. Tak to je melouch a je to příklad toho zneužití těch věcí, které nám byly svěřené. Nebylo to tak tragické, nikoho jsme tím zvlášť. Ne to, ale fakticky je to jakýsi prohřešek proti tomu, co by člověk na tom místě měl dělat. A náš šéf se to ovšem nesměl dozvědět, to je jasné. Na tohle, v téhle pozici jste velmi často, když prostě všichni to asi znáte, v takové situace, kdy je to těžké. Já jsem vůbec se začal zabývat těmihle otázkami, když jsem dělal mistra v dílně na jedné pražské vysoké škole a řekli jsme si, že si tam dáme novou podlahu. Objednali jsme nějaký takový štverce, černý, bílý, na podlahu jsme měli hmoty, tak to tam přivezli a řekli jsme si, teď tady uděláme lepší podlahu. A když to tam přivezli, tak přišel mladý muž, dost vysoký stranický funkcionář a řekl mi, hele, víš co, já bych ty štverce potřeboval domů a vy se tady bez nich obejdete, dej mi je. A teď to bylo těžké, co máte dělat. Já jsem měl špatný kádr, nechtěl jsem si ho rozměvat a zase jsem věděl, že kdybych mu řekl, vem si je, takže jsem je vlastně ukrad, že to tak úplně nejde. No tak jsem dlouho přemýšlel, až jsem se nakonec našel takový neúplně čistý kompromis, že jsem ty desky nechal na chodbě, no a v pondělí už tam nebyly. Tak to neříkám jako nějaký zvlášť vynikající příklad lidského jednání, ale jenom to říkám, protože do takové situací se člověk může dostat nejenom za komunistu. A teď ještě o hodně složitější je to, jak jsem řekl, v těch případech, kdy máte nějakou veřejnou roli, kde když člověk, to není jenom v samotné politice, je to na radnici samozřejmě, je to ale také všude tam, kde pracujete s nějakým týmem. Když někdo je propagační referent nějaké firmy, no tak se očekává, že bude, když ta firma je automobilka, takže bude jezdit v jejím autě, že na ní nebude nadávat, že si nechá pro sebe to, co ví o chybách toho výrobku a tak dále a tak dále. To všichni známe. A teď je to jako, je to taková otázka, kolik, jak daleko. Takový krajní příklad je, řekněme, starosta nebo člověk, který má nějakou pravomoc, významnější. Když, tak starosta má být citlivý člověk, nemá být nelida. Ale když mu přijde do kanceláře maminka s plečícím dítětem na ruce, tak on nemůže šáhnout do obecní pokladny a dát jí tisícovku. Jo, i kdyby mu sebe víc zželelo té ubohé ženy, tak prostě nemůže vzít obecní peníze a jí pomoct. Poněvadž ty peníze nemá pro sebe, ale má je pro takovýhle účel. Tím horší je to samozřejmě v případech, kdy ten starosta ty peníze použije na nějaký svinstvo. Že? Tohle je ještě takový vlastně velmi lidumilný příklad. Ale i ten je vlastně špatně. Ten starosta tohle udělat nemůže. A tak tady v té dnešní době k těm starým zásadám, které samozřejmě pořád platí, přistupuje ještě to, že člověk musí rozlišovat, kdy jedná za sebe jako soukromá osoba a kdy jedná v té roli a zachází s tím, co mu nepatří. To je případ toho starosty. Že? Starosta, když chce, by chtěl té mamince pomoct, no tak musí šáhnout do své kapsy a ne do té obecní. To je dost jednoduchá věc. A přece to někdy není tak snadné rozlišit. Takže v moderní době člověk se musí naučit tyhle dvě věci přísně rozlišovat.
což vůbec není snadné. No, když máte, jo, jsou takové rozumné zásady, které tyhle konflikty trošku zjednodušují. Tak se třeba doporučuje běžně, aby člověk neměl mezi svými zaměstnanci manžela nebo manželku, nebo příbuzného, nebo děti vlastní. Není dobré, když učitel učí vlastní děti, protože najednou je v tom dvojím ohni. Musí, má být spravedlivý a zároveň chce, aby ty děti nepropadly. Tak to jsou takové jako jednoduché zásady, které jako člověku radí, aby se vyhnul těmhle těm konfliktním situacím. Ale úplně se jim nikdy nevyhnete. A tedy se tohle je věc, kterou dneska všichni vědí, že to je jedna z věcí, která je nejčastější, možná podle jednoho anglického výzkumníka, který se tomu tématu věnuje, je to vůbec nejčastější příčina korupce. Že si ten člověk vůbec nevšimne, že to, co dělá, je korupce. Že si nevšimne, že toho těch veřejných prostředků užívá k nekalému prospěchu. Já to zase řeknu na takové příhodě ze života. Když jsem byl v parlamentě, tak jsme tady, jak jsme měli v Praze delegaci italského parlamentu někdy v roce 1991. A byla to nejvyšší reprezentace, byli tam předsedové obou komor a reprezentanti všech stran a tak. A měli tu nějaký program. A mě tehdy řekl předseda, říkal, hele, musíš je teďka na hodinku, na dvě zaměstnat, tak si s nima o něčem povídej. A tak jsme sedli kolem stolu a až jsme tenkrát v parlamentě zrovna dělali zákon o financování politických stran, tak mě nic lepšího nenapadlo, než se zeptat Italu, jak se financují politické strany. A to jsem asi neměl dělat. Protože oni se na mě koukali jako, no přece vy máte nějaký problém. No přece se financují, to přece, no zapadnou, jak se financují. No je nějaký problém v tom? No není přece. Tak já jsem trošku naléhal a jeden z nich se jakoby odvážil a řekl, tak podívejte si, já vám to řeknu. Přece máte, jste v nějaké straně, máte přece starostu. Starosta staví silnici, no a on si to nestrčí do svý kapsy, on to dá té straně. No tak takhle se přece financují politické strany. A teď tam všichni tyhle ty zkušení politici, demokrati a já nevím co všechno, od pravice po levici, všichni kejvali horlivě hlavu, říkali, no přece jinak to nemůže být. No musí se financovat a ten starosta to přece neukrad. On to akorát pošoufnul trošku jinak. Že? A tak jsem z toho byl docela jako přešlej. Utvrdilo mě to v tom, že se něco těm stranám musí jakoby oficiálně dávat, aby nemuseli tolik spoléhat na tyhle ty nečisté věci. Ale oni byli skálopevně přesvědčeni, že tak je dobře, vždycky to tak bylo a taky tady problémy. No a netrvalo to 2 roky a přišla taková, jo, tam vypukly hrozný škandály v té Itálii, všechny ty strany to smetlo, ustanovili vládu ze soudců a jako od té doby prostě byl to velký křemet politický a vznikly nové strany, obávám se, že teda ještě horší než ty předtím, ale jiná pláve. Není to tak, že vždycky každý křemet musí být lepšímu, jo? Tak, ale a tam ale bylo, že to nebyli žádní zloději ty lidi, to byli normální lidi, kteří v té politice byli zavedení, leta to dělali a byli přesvědčeni, že prostě jinak to nejde. Tak, no a teď, jak si, že jo, tak to je jako jedna věc, že tady, a tedy jsem si na tom uvědomil, jak je důležité si tohle rozdělit, že jo, že jedna věc je ten soukromý prospěch, a to oni striktně odmítají. Říkají, ten starosta si to nenechá. A teď je financování té strany veřejný zájem. Jo? To je otázka. V každém případě to kritérium je velmi jednoduché. Oni věděli, že tohle nesmějí nikomu nahlas říct. Mně to řekli mezi 4 očima, tedy mezi 20 očima u stolu, ale do televize by to nikdo z nich neřekl.
No a tam je hned vidět, že tam něco neklape. Když se to je jednoduchá zásada, když se lidé baví o tom, co jsou to špinavé peníze, to je strašně jednoduchý. Špinavé peníze jsou ty, ke kterým se nikdo nechce přihlásit. Musí být utajený, nesmí se o nich vědět, musí se někudy nějak vyprat a tak dále. A je jasný, že proč jsou špinaví. V Americe mají takový systém, že tohle všechno vlastně kontroluje daňový úřad. Když někoho jako honějí, tak první, co musí předvést, je, jestli své příjmy všechny zdanil. A to se většinou ukáže, že tak není a na toho zavřou. Jinak je to bývá dost těžký. Možná jste slyšeli jméno Al Capone, slavný šéf chicagské mafie. A toho honili, ten měl na svědomí vraždy a já nevím co všechno. A nemohli ho nikdy chytit, protože to vždycky tak narafičil, že ho neusvědčili. A nakonec ho chytli jenom na to, že neplatil daně. No. Takže za ty vraždy ho nechytli a za ty daně ho chytli a posadili do basy. Takže, jak říkám, je tady jako, je to chovlostivá věc, není to úplně snadný a přitom do toho člověk snadno je postaven do té situace. Jo. No a tak teda dobře, takže člověk má přísně rozlišovat mezi tím, kdy jedná sám za sebe jako soukromá osoba, řekněme ve svém volném čase, a kdy jedná jako zaměstnanec, představitel, poslanec, radní a tak dále. Dobře. A teď ale tak jednoduchý to asi taky není ještě. Ještě je to horší. Protože známe dnes případy, kdy lidé skutečně dokázali tohle oddělit úplně naprosto konale a spáchal něco strašného. Ten nejslavnější případ je, asi nejznámější je Adolf Eichmann. Ten muž, který pro Hitlera vlastně organizoval vyvraždění Židů, byl vlastně velmi v občanském životě slušný člověk, všichni sousedi si ho chválili, má dobrou rodinu a všechno tohle a vlídne a tak. Jenomže když přišel do úřadu, tak neznal bratra a dělal všechno, co se mu řeklo. Když ho potom po válce, po mnoha letech, když ho vypátrali a chytili, tak byl velký proces s ním v Jeruzalémě, který v takové krásné knížce popsala Hanna Arendtová. Jmenuje se to, ta knížka vyšla česky a jmenuje se Eichmann v Jeruzalémě. A je to vlastně otřesná četba o tom, jak tenhle člověk byl přesvědčen, že přece on vždycky plní všecko, co všecky rozkazy, nikdy nedělá nic ze svého a nikdy se nedopustil žádného poklesku. A ten soud byl strašně zajímavý, protože ty soudci byli ve velmi obtížné situaci. On byl opravdu neprůstřelný, ten člověk. A korunu tomu nasadil tím, že když na něj hodně naléhali, tak se tak jako trošku zarazil a řekl, no jo, no asi třikrát jsem udělal chybu. Ale tu chybu jsem udělal tím, že jsem někomu pomohl, aby z toho transportu utek. On byl přesvědčen, že chybu udělal tehdy, když někomu pomohl, když někoho za peníze nebo za něco jiného prostě pustil. Když mu vlastně zachránil život, nebo prostě nenechal zabít. A to ty soudce úplně zničilo. Co s takovým člověkem dělat? A on u toho soudu citoval pořád Kanta a jak je potřeba plnit povinnosti a jak potřeba být poctivý, spolehlivý a tak dále. A to všechno on předvedl úplné dokonalosti. Tak právě Arendtová v té knížce vysvětluje, že zřejmě ani tohle ještě nestačí. A že jsou situace, kdy i když je člověk v roli, tak musí tu roli porušit. Musí někdy neposlechnout, musí někdy udělat něco jiného a nemůže se vždycky vymlouvat na to, že já muzikant, oni mi to nařídili. Může se zdát, že ten příklad s Eichmannem je příliš drastický.
Ale ono se něco podobného se děje i v docela obyčejných civilních záležitostech. Tak třeba dnes je po světě hodně takových skandálů, kde nějaká továrna vyrábí nějaké svinstvo. A jo, vyrábí nějaké nebezpečné látky, nebo je tam používá, nebo je vylejvá do země, nebo tak. A to je něco, co může odhalit jenom člověk, který tam pracuje. Vy jako laici prostě chodíte okolo továrny a když to tam moc nesmrdí, tak nic nepoznáte. To může odhalit jenom někdo, kdo je v té roli, kdo je vevnitř. Možná jo, za komunistů se vyprávěl takový vtip, jak pan Novák jde do penze v továrně na šicí stroje. Oni mu říkají, tak se sejde to ROH a říkají, co mu dáme, když jde do penze. A on říká, no tak mu dáme šicí stroj. A říká, prosím tě, nebudu pracovat tady 30 let, tak už má doma jistě šicí strojů 5. A tak si ho zavolají, říkají, Novák, máš doma šicí stroj? A on říká, nemá. A jak to? No já jsem si vždycky odnes nějaký součástky, smontoval jsem to a on z toho byl kůlomet. Ta příhoda je přesná, protože zbrojovky vždycky taky vyráběly šicí stroje. No. A, no a teď jako, že jo, tak to znamená, že ten, zase je to něco, co nikdo zvenčí nemůže odhalit. A jenom velmi zkušený člověk vevnitř může všimnout, že to, co vyrábí, nevypadá na šicí stroj. Většina lidí to neví, protože někde stojí u nějakého stroje a dělají nějaké šroubky a vidí houby, co se tam vlastně dělá. A tak vlastně, aby se taková věc, jak si dostala na veřejnost, i když myslím třeba tu chemickou výrobu, tak prostě musí někdo vevnitř té firmě porušit tu svoji loajalitu, vzít na sebe tu nepříjemnou úlohu, že ho budou všichni nenávidět a prostě to prásknout. A ještě vážnější je to samozřejmě v případě korupce, kde zase, jo, korupce se dobře schovává, ta nemůže být moc vidět, to by nebyla žádná korupce, a může ji odhalit jenom někdo, kdo je vevnitř, zná to tam moc dobře a náhodou se k takovému jednání přichomejtne. Měli jsme to tady několikrát v posledních letech, možná si vzpomenete na případ pana Michálka, kterýho ten jeho šéf jako si o to řekl rovnou, řekl, já tě udělám šéfem toho fondu, ale prostě potřebuju tolik a tolik a tak dále. A on jako Marťan prostě místo, aby sklapl kufry a udělal to, tak prostě to dal do novin. Protože mu bylo jasné, že kdyby to oznámil jenom šéfovi a případně nadřízen, tak se nic nestane, protože se všichni budou bát. Takže to jako provalil a možná se si pamatujete, že najednou, jako nejdřív bylo velké zděšení, jak se taková věc může stát, ale pak se začaly objevovat takový komentáře, že vlastně ten člověk je podvodník, že to je práskač, udavač, nefér člověk, nesolidní a tak dále. No, četl jsem komentáře jednoho novináře, který psal, že asi blázen. Tak na tom je trošku něco je, že jenom blázen může udělat takovouhle věc, že si to nenechá pro sebe. No ale kdyby takový lidi nebyli, tak prostě se s tou korupcí vůbec nedá hnout. Všecko visí na tom, že to někdo nejenom udá, ale taky dosvědčí, doloží, dokumentuje a tak. No tak z toho mi vyjde, že jsou tedy situace, že ten jaksi problém toho jednání v roli je takový jakoby na dvakrát. Předně ten člověk se musí vždycky naučit odlišovat tu roli s tím, co dělá sám, ale zároveň jsou situace, kdy to musí přestat rozlišovat a říct, tohle je svinstvo, s tím já nejedu. A nejenom, že já budu mlčet, ale já to musím dokonce udat. Že? To je situace hrozná. Já jsem toho Michálka jednou potkal a tak jsme o tom mluvili. On se připadá jako ostrakizovaný, že jo. Lidi s ním nechtějí mluvit, že je práskač, udavač. No jo, ale kdyby takový udavači nebyli, tak kde bychom byli, jo.
A tak tohle jsou věci, které si myslím, že je potřeba si dobře uvědomovat, když nadáváme na veřejnou marnost. To neznamená, tím neříkám, tím nechci politiky jako všeobecně vyvinit z toho, co dělají, ale jenom je dobré si uvědomit, že ty požadavky, které se na ně kladou, jsou docela složité. A kdo si s tím neláme hlavu, tak může udělat chybu na obě strany. Jak to, že ty dvě věci směšuje běžně a považuje tu svoji roli za svůj pašadík, s kterým si může dělat, co chce, anebo zase naopak, že prostě řekne, tak já poslouchám a nic dalšího se mě netejka. No, nemám žádnou, prostě rozkaz je rozkaz a to ať si vyřídí někdo jiný. Tak jedno i druhý vlastně nikam nevede a teď každý ten člověk v té roli musí hledat tu cestičku, jak někde mezi tím udělat to nejlepší, co může. Takže se tady vlastně ukazuje, že to, co, ono to tak bylo vždycky, ale zejména v moderní době je to tak, že člověk nemůže vystačit jenom s tím, že se odvolává na nějaké příkazy a pravidla, ale musí taky sám myslet a musí poznat, kdy jako všechna pravidla musí jít stranou a musí udělat to, co se po něm vlastně chce, co ta situace vyžaduje. No a to potřebuje odvahu, potřebuje to určitou schopnost, no to není jen tak, to jakoby správně nahrát a tak dále. A ještě to potom, aby to v demokratické společnosti, aby se to vůbec ještě jako opravdu prosadilo a třeba potrestalo, tak nesmí udělat chybu. Tady byla ta korupční jaksi lavína, se tady spouštěla velice brzo po roce 90. Si vzpomínám, že tehdejší premiér Pithart dostal od někoho takovou velmi neopatrnou nabídku, že když mu přihraje nějakou budovu v Praze, takže dostane milion. A ten člověk byl tak neopatrný, že to dokonce napsal na papír, řekl mu to na plnou hubu, on si to nahrál a šlo to k soudu. Jenže než to soud projednal, tak někdo tu nahrávku ukradl. A soud prostě přemýšlel, pak řekl, no, my vlastně nevíme, jestli on to udělal nebo ne. A toho člověka osvobodil. Takže Pithart byl za blbce dvakrát. Jednak, že si nezaměnil, a jednak, že to nedokázal bezchybně dovést do toho konce. Že byl tehdy nepříčetně z toho rozčilený a nedivím se, nechtěl bych být v té situaci. No a tím samozřejmě tyhle ty frajeři dostali jakoby zelenou, že jo, si řekl, no tak jo, tak jako hurá. Já se pamatuju, že tehdy byl takový ten případ, kdy nějaký bankéř nebo majitel banky tak si se chystal vydat nějaký falešný směnky, nebo já nevím co, myslím, že směnky to byly. A nechali vytisknout, podepsali je a policajti ho chytli. No ale poněvadž měl ještě práv šupleti, tak soud řekl, no jo, jenže on ten skutek nedokonal. On je jakoby ještě neprodal. On si možná jenom zkoušel péro, jo? Zkoušel si ten podpis, jo? Tak si to ale nevíme. Já jsem tenkrát byl v nějakém časopise, napsal jsem takovej článeček o tom, že asi Češi se zdá, že jsou vůbec nejmravnější národ na světě, protože je jediný, kde se takové věci netrestají a přitom se nedějou tak moc. Je vlastně s podivem, že to nedělají všichni, když se to vůbec netrestá. To si málo která společnost může dovolit takovouhle velkorysost. Spoléhat jenom na to, že lidi jsou poctiví a že i ten darebák prostě vlastně nic špatného nezamýšlel. Tak tohle je jistě to je jakoby problém té justice. Ty vyšetřovatelé nebo prokurátoři si často stěžují na to, že ty nároky na to, jak přesně musí ta věc být dokumentovaná, jak musí být spolehlivě doložena, jak nesmí nikde udělat chybu, že to strašně komplikuje ten proces. Jo? Tak, jo, teď byla ta kauza pana poslance Ráta,
Jo, tak ta byla mimořádně jako vypečená, že to ani se nepovažuji za nějakého zvlášť mazaného mafiána, ale abych si nechal dávat úplatek v krabici od vína, jako v hotovosti, a nechal se přitom chytit, tak to je jako, to není jenom nepoctivost, je taky hrozná hloupost. Že? Jsem si vzpomněl na to, jak se cituje ten Napoleonův ministr zahraničí Talleyrand, který, když se něco stalo, tak prý řekl Napoleonovi, pane, to je horší než zločin, to je hloupost. Ale přitom se, že jo, tak lidé spekulují o tom a noviny taky, proč to tak dlouho trvá. Nedávno mluvil s tou paní vrchní zástupkyně a ta říkala, no, my musíme všechno ověřovat tak, že to je nekonečná práce. My prostě nesmíme udělat chybu, protože jinak ho ten soud osvobodí. Tak to je možná jenom takový jako dodatek praktický k téhle věci, že to je docela vážný problém. Není jenom v tom, že by ti lidé byli nepoctiví, ale je taky v tom, že tady je takovej, podle mýho takový řetězec, každá ta politická strana chce vyhrát volby. To musí. No, kdyby nechtěla, tak tam nemá co dělat. Každý ví, že ta kampaň stojí dva bratrů 100 milionů, ber kde ber. Každá z nich, nebo většina z nich, má nějakého toho svého kmotra, který to nějak zařídí. A teď nemůže kmotra, když od něj vemou peníze, tak ho nemůžou strčit do basy, to by nešlo. A navíc ještě je to tak, že máme vlastně každý rok nějaké volby. Takže ta kampaň je úplně furt. Ta demokratická teorie předpokládá, že se udělá kampaň, rozdají se karty a teď se bude 3 roky vládnout. Prostě. No, kdežto, u nás je to tak, že buď jsou parlamentní, senátní, krajský, obecní, evropský volby a teď ještě prezidentský. Takže každý rok máme jedny volby a tedy pořád jsou všichni v kampani a to znamená, pořád všichni chtějí jako udělat ten kukuč v televizi, aby lidi jako viděli, jaký oni jsou fešáci, to spočívá. No. Tak tohle je jeden z těch problémů, s kterým se ta česká politika musí taky vyrovnat. Myslím si, že jednak to financování těch kampaní, ale i taky to, jako ta věčná kampaň, že to je od zlýho a že nestačí jenom jako naříkat na to, že lidé jsou nepoctiví, ale by se s tímhle mělo něco udělat i docela technicky a pomocí zákonů a tak dále. Tak to je to, co jsem vám chtěl říct, přátelé, a teď se budu těšit na vaše dodatky, námitky, případně otázky. Děkuju. Nikdo nemá odvahu k prvnímu dotazu. Ale má. Jsem kdysi chodila přednášet na semináře, který pořádal pan docent Skála. To byl ten lékař, který léčil alkoholiky. A ten měl ohromně dobrou techniku. Ten vždycky říkal, hejte, když dáte diskusi, tak to nikdy nezačne hned. Ale vy nesmíte být netrpělivý. Musíte chvíli počkat a on někdo vyměkne. Prosím, ano. Děkuju. Já jsem přemýšlel, že jste o tom takhle mluvil, že jako člověk stejně prakticky třeba musí vystoupit z toho kruhu a to teď ten třeba ten Eichmann, že v podstatě netušil, že vlastně jako dělá něco špatně. A teď ke konci jste mluvil o tom, že vlastně ty soudy třeba, jakože ten obraz je ten, že oni třeba pomalu pracují, ale prostě třeba stížení tou byrokracií, že oni opravdu musí. A teď do toho říkám, no, a co ten náš prezident prostě, který najednou jakoby si vzal do ruky vlastně jedno úhlu, se na to můžeme koukat tak, že on vlastně si řekl a dost, já vystoupím z toho kruhu a jako řeknu ne
A vlastně to je ta amnestie. Jo? Jakoby, když to řeknu, blbě z té pozitivní roviny. Jo? Ale na druhou stranu jako to vnímám, protože zase je tam přesně zase ta autoritářská moc, kdy jako zase já to vemu do svých rukou, protože prostě něco nefunguje. Jo? Ale otázka, to je prostě demografický systém, byť je hrozně byrokratický, ale takže se nám dá nahlížet jako ze dvou úhlů. Já teda spíš jako to vnímám jako určitý jako přesažení určitý svý pravomoci prostě jakoby dání najevo, že spravedlnost prostě nemůže existovat skrze právo nebo skrze nějaký zákony. Ano, to je dobrá otázka. Já jsem přesvědčen, že to je věc, která je neomluvitelná. A to nejenom proto, jako jsou všaký spekulace, že někteří o tom věděli. Že některý ty pachatelé jako se podle toho zařídili. Že se třeba vrátili do Česka krátce před tou amnestií, ačkoliv předtím byli někde na Kajmanských ostrovech a vyhýbali se tomu procesu. Jo? A že se teda včas dozvěděli, že bude amnestie a že se vrátí. Tak to je spekulace, i když myslím si, že není úplně vymyšlená. Ale i kdyby tohle nebylo, tak je tam přece jako to stanovení těch podmínek je absurdní. Že? Ta představa, že se jakoby může říct, že všechny procesy, které trvají díl než 8 let, jsou špatně, to nemá ze skutečnosti nic společného. Všechny složitý procesy trvají dlouho. Je jistě hamba, když někoho rozvádějí 10 let, ale když se ten navíc ten pachatel může vyhýbat tím, že je v cizině, jo, tak to nedává smysl. Tak to nemůže být. Já jsem přesvědčen, že to je trošku, víte, tomu se říká Herostrates. To byl takový ješitný člověk, který zapálil Řím, aby se o něm mluvilo. Tak mně to přijde trošku takováhle jako mírně herostratovský čin, který strašně poškodil tu justici. Protože ty vyšetřovatelé, ty policajti a tyhle, ty všichni na tom pracují leta a teď přijde a najednou pic a všechno se to vyhodí. Takže to myslím, že... A samozřejmě to vede k těm úvahám, že to vůbec nemá být tam městě. A to si taky nemyslím, že nemá být. Vemte si ten případ toho olomouckého autobusáka, toho pana Svobody. Tak dobře, tak toho odsoudili, ten proces byl podivný, no ale budiš odsoudili ho. Kdyby ten člověk byl chytřejší a nebo mu někdo poradil, no tak se měl odvolat. Jenže on řekl, že na just, on na ten trest nenastoupí. No a teď ho odsoudili za to, že podá soudem a to už se s tím se nedá nic dělat. Tak tohle je typický případ, který se má amnestovat. Takže jasný, že ten člověk nic tak hroznýho nespáchal. Soudila ho soudky některé příbuzná jednoho z těch pomalovaných politiků. To jsou hrozný věci. Takže si myslím, že amnestie má být, protože takovýhle věci se stanou. Ale že, když ji dělal Havel v roce 90, no, tak bylo jasný, páč se tehdy z toho trestního zákoníku vyřadila fůra paragrafů a nebylo tak snadný rozlišit, kdo seděl za to, že opravdu ukradl pytel cementu, anebo kdo byl nepohodlný a tak to na něj narafičil. Že? Takový případy se stávaly. Byli zavřený za nějakou hospodářskou kriminalitu jenom proto, že se jich chtěli zbavit. Takže to nešlo udělat a Havel to tedy dělal velmi opatrně. Ta amnestie nebyla úplně dobře provedená, ale rozmyšlená byla podle mého dobře. Ale nic takového se teď nestalo, že tam není žádná velká změna trestního zákonu, aby byl důvod nějaký plošný amnestie. A tak je vlastně blbý, že teď bude debata to zrušit, že jo, Zeman se jako kasa, že to zruší nebo že to nebude používat. To není dobře. Lidi vědí, proč to tam je. Ano, prosím, samozřejmě. Já si myslím, že to trošku souvisí s tím, na co se chci zeptat já, že to je právě jako to udělat úplně bezmyšlenkovitě hrozně plošně, anebo na druhou stranu to zrušit, že mi to zní, jakože právě si vydělnu ty dvě role a nejsem schopná jako zastávat tu jednu, i když jsem teda v té práci, tak nejenom plnit jakoby ty role, anebo si tam dát svoji autoritářskou moc.
Já jsem se vlastně práci setkávala práci neziskovky sociální služby, jako i s tím, kdy člověk je vlastně postavený před takový jako etický dilemata, jako postavit se proti zákonu vlastně. Protože někdy může stát jakoby proti té službě tomu klientovi. A není to nic jakoby drastický, hodně se, kdyby se vraždělo, běžit a tak. Ale i třeba řeknu příklad jenom jakoby prostý mlčenlivosti, kdy já mám podle zákona něco sdělovat, ale když to udělám, přijdu po toho klienta, ale i o zbytek vlastně té skupiny, se kterou já můžu dál pracovat a můžeme společně jakoby na něčem pracovat a někam jakoby dojít. A takových etických dilemat je už vlastně spousty. A já se jakoby nemůžu vydělit jenom k tomu, že já tady teď dostávám nějakou roli, takže jako toho klienta odbrhnu a řeknu, ne, já podle zákona tohle nesmím udělat, takže běž pryč. Já si myslím, že člověk si v tom musí najít nějakou prostě svoji míru, kterou jako obhájí jako sám před sebou. Já myslím si, že to je stav, kdy a priori půjdu proti zákonu. Určitě ne, ale zase nesmím jako podle mě postavit jen jako do té role, tak zákon mi říká tohle, tak já úplně odvrhnu lidský jakoby měřítko a ano. Budu k tomu takhle přistupovat. Ano, to máte úplně pravdu, to ale není, to je stará moudrost. Jo? Mm. Aristoteles má v etice Nikomachově, říká, že existuje dvojí spravedlnost, jedna podle zákona a druhá, který on říká, která by se, to slovo se dneska překládá jako férovost. Jo? A Němci říkají Billigkeit. A tomu říká, to je spravedlnost, která opravuje tu zákonu. To je hodně chovostivá věc, když se to takhle řekne. Ale je pravda, že jako tupohlavým aplikací toho zákona se může napáchat nespravedlnost. Že zrovna ten příklad toho svobody je hezká ukázka. On se řekne, poškodil cizí věc a bude platit a bude zametat ulice. No tak to je tak skutečně je, že jo? Ale proto o tom mluvím, že prostě si člověk musí připustit, musí přistoupit na to, že ve svobodné společnosti má nějakou odpovědnost, která se nedá vyjádřit jednoduchým předpisem. Já jezdím 10 let už do justiční akademie v Kroměříži, vždycky v létě mají takový seminář pro soudce a prokurátory. A to je vždycky hrozně zajímavý, protože tam je velká diskuse a právě přijde na tohleto řeč, že jako jo, soudce si zakládá na tom, nebo trvá na tom, že má být nezávislý. A já vždycky říkám, no to je pravda, ale k čemu jste nezávislý? Přece ne k tomu, abyste se chovali jako úředník. Že? Ten soudce musí být nezávislý právě proto, že není jenom úředník. Úředník nemůže být nezávislý, musí jako spolehlivě vykonat to, co se mu řekne, ale soudce dostává z ústavy nezávislost právě proto, že se čeká, že má svoji hlavu a že vidí to, co ten zákon nemohl vidět. Zákon je vždycky všeobecný a může se stát, že prostě v nějakých krajních případech prostě je špatně, že jo, člověk o něj nemůže řídit. To neznamená, že by si řekl, že ten zákon je blbost, ale těch případů takových jako křiklavých nespravedlností je plno. To, když jenom k tomu čuchnete, tak žasnete, co se může stát. Uvedu jeden příklad. Jeden náhodou jsem se dozvěděl o takovém případě, kde lidi byli, kde někdo chtěl koupit družstevní dům. No, nevím přesně, jak to bylo, ale těm lidem vysvětlil, že jim dá smlouvu na přechodnou dobu zadarmo a až tu věc koupí, takže pak jim jako potvrdí to, že mají tam ten družstevní byt. Tak tohle udělali a udělali chybu, že tam napsali, že jim to dá zadarmo. Protože zákon předpokládá, že vy nemůžete nic pronajímat zadarmo. Kdyby tam byli napsali, že tam to pronajímá za korunu na rok, tak by bylo všechno v pořádku. Ale oni napsali nic a tím pádem ten první soud řekl, no, ta smlouva je neplatná a tedy oni o to svý právo přišli.
A teď to trvalo asi 3 roky, všichni možní chytrý advokáti se do toho zamotali, nakonec to nějak uhráli. Ale vůbec to nebylo jednoduché, ačkoliv je to vyložená lapálie a člověk jako jenom jasný. Že? No tak prostě vlastně o čem mluvím je to, že jako jistě jsou strašně důležitý pravidla a byl bych poslední, kdo by je nějak zpochybňoval. Ale to dobré jednání je vždycky ještě trošku víc než jenom dodržování pravidel. Ano, prosím. Možná našel i víc otázek, ale ano. Teď jsem si sformuloval jednu, která se týká je velmi podobnej, ale mnohem závažnější. A ten člověk nezůstal jenom ostrakizován, který takhle vystoupil a snažil se nějakou korupci velikou, významnou dokumentovat a dosvědčit. Ale ten člověk vlastně s celou rodinou jako přišel k tomu, že je zničen úplně. A že vlastně se všechno obrátilo proti němu po několika letech a on je odsouzen, vyhýbá se tomu trestu, je někde na útěku, protože nemá žádné zastání, naprosto neodvolatelně odsouzen a vlastně zůstal v tom tak, že ten případ byl příliš velký. A teď samozřejmě je otázka, jestli se tomu dá nějak pomoct, jestli je jiná doba, jestli by třeba někdo to, co se před 2 lety odsoudilo ještě dnes, zase za nových poměrů třeba dokázal nějak přezkoumat a zřejmě nikoliv, protože tam došlo k tomu, k čemu došlo v případu toho olomouckého pána, který nenastoupil výkon trestu a teď už je souzen za něco úplně jiného, než byl původně ten, tak teď tady to k tomu taky dojde a je tam ale řada takových podivností a nespravedlností, je evidentní, že někdo, kdo měl být původně svědkem, tak se stal obžalovaným v nějaké věci a celá ta věc je udělána tak, aby to na něj spadlo, aby celý ten život byl zničený. No a teď je tady ta otázka, když má někdo rodinu s 5 dětmi a dostane se do takové situace, nebylo by bývalo moudřejší mlčet? Jít tedy nějak tiše od toho, ale mlčet. Jo? Prostě, ale co, jako je to etické, není to etické, protože tady je prostě nějaká věc, jako kdybychom z druhé strany, a to je ten problém, mohli říct taky, no tak takhle budeme mlčet všichni, abychom si nenavařili. Vždycky můžeme si říct, my si zavaříme, ale ten případ je tak varovný a ta pomoc není a neexistuje vlastně žádná moc, která by to nějak zvrátila, že vlastně co s tím, jako. Tak to jsou, ale víte, tam jsou, je potřeba rozřešit 2 věci, že tam vlastně se něco zanedbalo. To je hodně, že když člověk do takové věci šel, tak první je, že musí mít jako experta, musí vědět, jak na to. A nepodlehnout, že u toho pana Svobody se konec konců nejedná o velký tresty, ale když je to vážnější, no tak to může být opravdu hrozný. A to, že třeba jako neměl právníka, že já nejsem právník, takže to neumím posoudit z tohohle hlediska, ale jenom jako to znamená, že v té dnešní společnosti v tomhle musí být velká opatrnost a ta právní kompetence tam je strašně důležitá. Že jako já tohle neumím posoudit, no jistě, tak to nelze takhle konkrétně. Ale jsou takové věci, ale jsou taky advokáti, kteří se takovými věcmi zabývají. Jsou poctiví advokáti, kteří takové věci dělají. A to právě proto, že jim někdo vysvětlí, jaký je to svinstvo, a ten člověk se do toho pustí. Advokát je na tom o něco lepší, pan přece jenom má jakousi zákonnou ochranu, nedá se to na něj hodit. Jo? A to je smysl toho advokáta tam, že ten člověk sám si jako může se dostat do toho, že někam šlápne vedle a teď to ta mašina se mele. A tam, že jo, tam, jo, tak to právníci mají na to takový zásady, jako o věkovitý, jo, se říká, nikdo není povinen víc, než může.
To je taková rozumná právní zásada. A ten člověk musí jako rozmýšlet, co vlastně může. Je to vlastně latinsky to ultra posse nemotenetur. Nikdo není zavázán k něčemu víc, než co může. No a teď se musí rozmyslet, co můžu. Co to znamená? Jsem ochotný riskovat tohle, tamhle to. No a když se ukáže, že to nejde, tak jako vlastně povinnost to jistě není. Proto si myslím, že by se takové lidi měli připomínat. Neměl by se tolik mluvit o těch darebácích, a měl by se víc mluvit o těch statečných lidech, kteří to udělali. Proto jsem jmenoval Michálka. Že? No, to skutečně jsou lidi, kteří si zasloužejí úctu. Něco pomohlo. Ano. Já jsem se ptala trošku z jiného soudku, ale v souvislosti s tou amnestií. Ano. Jaký máte názor vás velmi osobně na případ Kajín, který zase zrovna jsem o tom četla. Jo, tak nějak, že... Já bohužel o tom případě vím málo. Je mi velmi podezřelý, jak se to jako mediálně využilo. Jo? Tom Chlapovi natočili film a tak. Takže jako jsem k tomu velmi nedůvěřivý, k těm teoriím, že to je tak. No ale tak nevím o tom nic a nemůžu to. No takže chytré s velkou pravděpodobností ty lidi opravdu zastřelil, že? To já nevím, ale jako jenom říkám, že pro mě důležitý je, že z toho udělají film a z toho chlapa udělají vlastně veřejného hrdinu. Což ať je to tak nebo tak, je vždycky špatně. V žádném případě tak není. Že? Já nevím, jak to bylo, že ten soudce to asi taky úplně neví, ale jako... Ale ze strany těch policajtů tam určitě nějaký svědčstvo bude. Prosím? Ze strany těch policajtů tam nějaký svědčstvo bude. To vám, to já bych taky neřekl, protože to nevím, jo? No nevím to, že jo? Tak... To ne, to možná jsem právě ovlivněná tou medializací. No ano, právě, na to si člověk musí dát pozor a já mám teda takovou jednoduchou zásadu, že když se něco moc jako mediálně tento, tak radši jako radši opatrně s tím. To znamená, že zatím je nějaký zájem takovej nebo onakej a radši ne. Můžete ano, prosím. Sdělit názvy tiskovin, které považujete za takzvaně seriózní? prostě tiskovina je tiskovina. To je prostě svoboda slova a lidi tam píšou všelico. To asi bych nenašel žádný časopis, kde nikdy nebylo něco, nějaká blbost. To jako k tomu patří. No já pak jako poměrně dost často, já noviny skoro nečtu, občas koukám na internet a občas si koupím Respekt. Respekt mi přijde poměrně, jo, jako že se o něco snaží. Ne, že by tam nebyly uloviny. Čet se mě tam o věcech, o kterých něco vím, ale tak to se stane. Jako jedna taková obecná zásada je, víte, to tady snad můžu říct, že ten život ve společnosti je opravdu složitý. Je strašně snadný jako nahecovat to na nějakou jednoduchou věc. Jo? Říct prostě, ten a ten je svině a nestarejte se o to, co zatím bylo. Takže a je taková velká potíž, že ty média vás trošku, nebo často, vás staví do takové pozice, jako my tomu rozumíme. Když to hájit se tím, že vy tomu nerozumíte, je strašně těžké. Když to řeknete, já jsem to zažil třeba jako ministr, nebo zažil jsem to i jako děkan, řeknete, jako to, co říkáte, je blbost, protože tomu nerozumíte. Jestli chcete, tak vám to budu dvě hodiny vykládat, jo? Ale to je hrozně blbá pozice, to člověk nemůže udělat, protože je hned nedůvěryhodný. A přece to tak je, že ty věci jsou složitý
A já nemám čas nebo nemám hlavu na to, abych je pochopil. A tam jsou vždycky jenom dvě možnosti. Buď to řeknete, oni jsou to blbci, anebo já tomu nerozumím. Já myslím, že je dost důležitý se naučit v demokratické společnosti říkat, tomuhle já nerozumím. A ne, budu, je přece všichni vědí, že, no, já jsem to zažil třeba v diskusích okolo státní maturity. To, jo, ty argumenty byly většinou praštěný, ale jako, kdybyste měli vysvětlit, proč, tak to chvíli trvá a ten člověk musí mít trošku něco v hlavě, aby to mohl pochopit. Že to je potřeba, jo? Tehdy jsem se snažil prosadit, aby ta státní maturita byla. Jsem o tom stále přesvědčen, že to potřeba je. Ale není snadný to obhájit před někým, kdo řekne, stojí to spoustu peněz a je to kravina. Tak jo, to není snadný tohle vysvětlit a takových věcí je strašně moc. Takže myslím, že je dost důležitý, jako u takových, že buď se člověk tomu chce věnovat a pak musí vynaložit poměrně dost času, aby to pochopil, anebo je, myslím, rozumnější, jako si dát pozor. A já třeba jsem velmi opatrný na to podepsat nějakou petici. Jednak proto, že to nic nestojí dneska. Jo. Když jsme podepisovali chartu, tak to bylo nějaký riziko. No, tak budiš, jo, to. Nebo Štík Páter Zvěřina vždycky říkal, pamatuj si, pes, který neštěká, patří dát rasovi. No, tak to tenkrát platilo, že jako máme štěkat. A nebylo tak důležitý, jestli. No a dneska to nic nestojí, takže jako samo o sobě. No a pak může být člověk velmi snadno jako zmanipulovaný na to, že si myslí, že tomu rozumí a že to je dobře, to, co ta petice chce, ale to třeba špatně. Já se pamatuju takovou hroznou bitvu, vlastně by se řeklo o nic. Byl spor o to, že jsou pro neslyšící, je dvojí systém té abecedy. Jo, ta abeceda pro neslyšící jsou takový dva odlišní systémy. A u nás bylo tehdy to, že byli zastánci jednoho a druhého, ti se navzájem strašně nenáviděli. No a v parlamentu byl zákon, který měl uzákonit jednu nebo druhou. No a teď jako co máte dělat? Tak člověk ví, že to je dost důležitý, asi není jedno. Vůbec nevíte, kdo má pravdu. Já to nedělám, nevím. Tak jsem tehdy, to bylo nahonem, tak jsem přes noc telefonoval si 10 lidem, o kterých jsem si myslel, že o tom něco vědí, no a nakonec jsem si nějaký názor udělal. Ale taky by mohl být, jestli byl správný. Jo? A přitom to musíte udělat, až zítra o tom bude parlament hlasovat. A když to, a můžete napáchat velkou škodu, kdyby člověk jen tak jednoduše naletěl na jednu nebo druhou stranu. Ano, názor k odvolání Daniela Hermana z toho ústavu? No, helejte, já o tom tak moc zase nevím. Jo? Radost to nemám, myslím, že to ten ústav poškodí. Nemyslím si, že by v tom byla nějaký zvláštní spiknutí. Jo? Myslím, že to udělali, že to způsobili jako trošku nesoudní lidi, kteří v té radě sedějí. To není nějaký jako organizovaný spiknutí proti tomu ústavu, ale taky nevím. Jo. Rozhodně radost toho nemám, myslím, že to tomu ústavu uškodí. Ano, prosím. Já nemám dotaz, ale já bych projevil jedno přání, jestli mohu. Ano, prosím. Já jsem vás poslouchal, myslím, minulý týden jste byl v Hyde Park, nebo přes 14 dny. A ano. Kdyby ono to šlo, kdybyste třeba se tam dostal tak jednou měsíčně. Aby se mi tak líbilo, tak to má byl takový zbožný přání. Jo, to jste hodnej. To já bych asi, taky asi jako, víte, člověk se nesmí zase, se taky vyčerpává, jo, to není, kdyby člověk měl tolik nápadů. By to mohl dělat pravidelně. A oni jsou na to velmi opatrní, aby jo, by to zase někdo vypnul. Já jsem měl do toho Hyde Parku i tato legrační historie. Někdy v prosinci, když byla taková ta hysterie s tím majským kalendářem. Klasická kravina, ale všechny noviny toho byly plní a oni chtěli, abych šel do televize jako mluvit o majským kalendáři.
Já jsem vysvětlil, že to je pitomost, takže to nestojí za to, že nejsem žádný expert na majský kalendář. Ale oni strašně na tom trvali a volali na univerzitu a říkali mě na univerzitě jako a tak dále. A nakonec jsem teda řekl tak, že jo, tam přijdu a oni mě volali den předtím a říkali, nezlobte se, ale vy tam nemůžete jít, protože byste nes paní Rojtový tu krabici. A oni by nám řekli, že děláme skrytou podporu paní Rojtový. No a dobře, no, tak jsou opatrní. Byl jsem nakonec rád, protože místo majského kalendáře jsme přece jenom mluvili o rozumnějších věcech. Ale to je hrozná legrace, jak když vypukne taková naprostá pitomost, no tak najednou je to plný noviny, všichni o tom mluví, všichni si lámou hlavu, jestli majský kalendář, jestli bude zítra konec světa. Tak jo. Jako jak na to, jak je ta společnost strašně pověrčivá. To strašně souvisí s tím jako ztrátou víry, ta příšerná pověrčivost. To je prostě, je to celý blbost. Ty Majové tomu nemysleli, že to je konec světa, je to jenom jakoby otočení kola a tak dále a tak dále. Nafoukne se to, našlehá se z toho aféra a celý svět je plný, to nebylo jenom tady, celý svět je plný majského kalendáře. Jak se říkal, nějaký ďábelský job novinářů, ne? No, možná jo, ale víte, co oni mají taky dělat, že jo? Oni musí něco dělat a ten šéf říká, tak počkejte, my máme malou sledovanost, že jo? Tak to takhle ne. Dobrá zpráva, špatná zpráva, špatná zpráva. Tak, tak, ano. No. V Nově to jeden čas měli tak, já nevím, jak je to teďka, že ty redaktoři museli připravit šoty na večer, ten šéf jako vybral některý a když někomu dlouho žádnej šot nevybral, tak ho vyhodil. No. Takže a samozřejmě podle čeho vybírá? No podle toho, co je peprný, co jako lidi vybudí. Takže jenom to říkám, protože to není jenom, že by ty novináři byli jako darebáci nebo tak. No, to je takový job zvlášť. Chytat lidi. Ano. Já bych se vrátil k tomu respektu, které jste hovořil a mluvil jste o tom, že jste taky tam byl svědkem nějakých nedotažených záležitostí. Teď mám, to je taková dvojotázka. Jedna část je konkrétně, jedna obecná. Ta obecná část teď navazuje přesně na to, co bylo řečeno. Já mám nějakou zkušenost osobní s nějakými tématy v tisku a v podstatě jde-li o něco složitější věc, než pouze indikativní oznámení. Ano. Tak v podstatě bráním se tomu, seč mohu, ale musím generalizovat, že v podstatě novináři nic nenapíšou z prázdní. A že prostě v podstatě nelze, a je to skeptický a vlastně zároveň, že nelze věřit vůbec ničemu, co ty noviny píšou, protože všechno je špatně, je to skroucené, jako kdyby, a to ta mladá kolegyně, která to sdělila, tak ono to není až tak úplně od věci, jako kdyby to bylo pomalu opravdu zadání, jako všem věcem nerozuměn, spackat je, jako ani ne tak... Ani ne záměrně, to je snad... To je jenom z té blbosti. Jenom z té blbosti a možná z nějakého toho tlaku a stresu a prostě rychle produkovat cokoliv. Ale mě mrzí, že se to právě objevuje i v těch novinách nebo tiskovinách, které jakoby, kde by na to člověk čekal, že bude více času. Tak samozřejmě to má nějakou škálu, že ne vždycky je to 100% blbě, ale... jako nějaká chyba je tam vždycky. Nikdy to není tak, jak ta věc sama o sobě stojí a leží a jak je prezentována, jak je podána. A tak to je ta obecná část věci. A pak bych se chtěl zeptat, jestli s tím souvisí nebo nesouvisí a jestli máte nějaké povědomí o tom konkrétním případu, kdy Respekt asi před 2 lety rozpoutal kauzu Milana Kundery a nějaké jeho spolupráce s STB a pak se ukázalo, že je to vlastně špatná práce novinářů i historiků, že je to vlastně jako nějaká, ale já vlastně nevím, do jaké míry nějakým způsobem dezinterpretace historických dokumentů nebo neporozumění.
Tak jestli jste třeba neměl s tím nějakou zkušenost touhle věcí, nebo... Vy jste říkal tu první všeobecnou věc. No, to je tak, že novináři jsou taky ve spěchu, jo, ty noviny taky šetří a tak dále. A tak my jsme to dělali, já jsem takovou velmi dobrou mluvčí, když jsem dělal ministra, a usnesli jsme se na tom, že jim dáme vždycky před tou tiskovkou, jim rozdáme to, co si myslíme, že by měli napsat. Aby to mohli rovnou říkat a obsat. A oni samozřejmě si to trošku převařili, no ale mělo to nějakou, jo. Když jsme chtěli vysvětlit, proč má být maturita, tak jsme tam napsali to tak, aby to eventuálně mohli rovnou použít. A tak někdy to fungovalo. A Kundera je dost složitá věc. Já sám do toho, teda jsem to neskoumal, jo. Byla to práce toho předchozího ředitele ÚSTRu. To si nevymyslel Respekt, to si vymyslel ÚSTR. A já teda, jako, teď bych to asi neměl nahlas říkat, ale já mám pocit, že na tom asi něco bylo. Že samozřejmě se má vzít v úvahu, že to byl tehdy mladý člověk, že byl nadšený komunista, jo, že prostě a tak dále, ale jako nepovažuji za vyloučený, že by na tom opravdu něco bylo. Jo, jestli to je odpověď na vaši otázku. No, jistě. No. Vy mě více k tomu asi nehrá tuhle chvíli. No, ne, tak možná by člověk mohl někde lézt, jet do Švédska za tím nešťastníkem, který už myslím umřel. Tak už... postižený. No tak dobře, ale nevím. No. Myslím, že jako ten způsob, jakým on na to reagoval, byl velmi nedůvěryhodný. A to, že se udělala petice jako slavných lidí, kteří říkali, že jste s tím dohá, to mi taky nepřišlo úplně přesvědčivý. Přece není na slavných lidech, aby rozhodovali, jak to bylo. Tak to byla taky jedna z petic, který jsem nepodepsal. A chraň pánu, bych nerad Kunderovi škodil nebo ublížil. Ale typicky myslím, že jako to byl ta alternativa toho ÚSTRu, kterou pak Herman nedělal. Vylovit nějaký špek. No pro toho novináře takovýhle velký kapr, to je ÚSTR, to nemůžete divit. No, Němci měli ten případ Günthera Grasse, že jo. A taky se nedá říct, jako dejte ruce pryč, je to slavný spisovat. Ano, prosím. Myslíte si, že takovéhle případy pomůžou k tomu, aby se vlastně jakoby národ vyrovnal s vlastní minulostí? Že právě mám jako pocit, že v poslední době se objevují takový kauzy, jako že někdo slavný, nevím, jak se mu podařilo, nebo třeba ten Kundera, a v zápětí hned přijde něco jako podívej se, a on tady nějakým způsobem spolupracoval, má takovouhle minulost. Zatímco u mnohých jako našich politiků se to například vůbec neřeší. A pak je tam jako asi i ta otázka toho, že vlastně v podstatě velká většina národa byla v komunistické straně. Většina ne, ale hodně. Ano, to je pravda. Komunistickou stranou prošlo asi 500 000 lidí. Teda takhle ne, v největším rozkvětu měla něco přes 1 000 000 členů. To nebyla většina, ale... No, helejte, já si myslím, že tady je vždycky docela dobrý si vzpomenout na to biblický. Prostě nesuďte a nebudete souzeni, že jo? To soud je role. Soud se musí soudit. Ale jako, co mě konec konců je do toho? Ten, nebo jako, kde já mám to oprávnění, abych říkal tak nebo onak. A samozřejmě člověk, jsou případy, kdy člověk to musí nějak si odhadnout, když nevím, zjistíte, že ten člověk je váš soused, nebo že ho máte vzít do zaměstnání, nebo něco takového, tak tam pak člověk musí něco udělat. Ale takový to všeobecný si myslím, že tam je docela důležitý si jako bránit. To nesuďte a nebudete souzeni, je strašně důležitá zásada. Můžu ještě navázat na kolegyni. Já se totiž jako setkávám s tím, nevím, jestli to tak jako by myslela, ale že
v dnešní době spousta mladých lidí jakoby řeší komunismus, čemuž jako, já jsem ráda, že se jakoby na to nezapomíná, no zůstane mi 31 let, já jsem v té době, mě bylo 7, tak bylo sama. A jen si říkám, jako jestli někdy mi moc jako, a zvlášť jako Češi, nebo nevím, jestli takhle můžu zgenerovat, ale si moc jako nenahlížíme jakoby na tu minulost, protože o čím máme obstup a můžeme si říct, jasně, tohle bylo špatně, tohle já bych nikdy neudělal. A na druhou stranu, jako dneska se taky děje spousty jakoby věcí, ale to je ta přítomnost. A k ní jakoby mám pocit, že často se dávají jako ruce pryč, jako by to nebylo. Že ne, jestli se vyjadřuju dobře, ale že mám pocit, že někdy se moc jakoby díváme jakoby do historie, která je ale přeci jenom už jasná, protože je to skončení, protože už jakoby jsme si pro sebe řekli, kde bylo v nazovkách to dobro a zlo a kam by jsme se teda přiřadili, protože teď už můžeme, protože v tom nejsme. A jen si říkám, jestli jakoby ta dnešní společnost a jakoby ta dnešní demokracie jako je samozřejmě složitější, protože to zlo pro mě, myslím si, že pro většinu lidí, není takhle hmatatelný, takhle prostě jasně stanovitelný. Je to tenhle režim, tahle strana, proti který já jako se můžu postavit. A musím to právě hledat podle mě v těch maličkostech a v těch situacích každodenních, kde se jakoby musím postavit v těch jednotlivých rolích. A to si myslím, že je mnohem složitější a mám jakoby pocit, že nebo se ke mně taky často dostává, jsou lidi unavení jakoby demokracií. Já si prostě myslím, že nejsou unavení demokracií, ale že je to tou svobodou, se kterou neumíme pracovat. Jako když jsme pracovali s dětmi, tak já nechci jenom obšírné, já se často hrozně jako obšírně vyjadřuji, tak se omlouvám. Ale že mám pocit, že pak se to ty lidi vezmou buď jako zvůli. Mně je prostě dovolený všechno, já se budu jako teď chovat, jak se mi jakoby zlíbí, ale mám jenom práva a nemám povinnosti. A nebo na druhou stranu jako to vyhodnocení si výhody, že vlastně někoho poslouchat je mnohdy jako jednodušší, než se tam prostě postavit na vlastní nohy. Moc za to děkuji. Já normálně nejčastější přednáška, kterou po mně chtějí, je vždycky přednáška o svobodě. Že mi přijde, že jednak je to věc strašně významná, zvlášť pro nás, pro křesťany nebo pro umělce, vědce, tvořivý lidi. Já vždycky připomínám to, že musíme počítat s tím, že mnoho našich spoluobčanů covid zase nepotřebuje. No? Potřebují, aby jim dali pokoj a pak zase tak moc tý svobody nepotřebují. To není žádná námitka, ale prostě musí se vědět, že teda je to něco, čemu zrovna my musíme věnovat větší pozornost než jiní lidi, kteří konec konců se nějak bez té svobody obejdou. A druhá věc je, jako, co si pod ní představujeme. Jo, já to mám takový jako trojstupňový systém. Myslím, že to je hodně důležité, aby se tohle jako jasno. A že svoboda je nepříjemná, to je důležité. To se musí vědět. Já zase ještě cituji jednou otce Zvěřinu. Ten, když se vrátil z basy, tak úplně zářil. Jo, prostě bezvadný a tak. A po půl roce jsme se někde potkali a on říkal, víš, ale na té svobodě je to mnohem těžší. A to byla komunistická svoboda. On říkal, no v tom kriminále jsem vždycky věděl, co mám udělat. Bylo strašně jednoduché. A tady je to složitý. No. Tak tohle je jistě pravda, ale zase je to takový, že si myslím, že jako možná moc koukáme na to, co je špatně. A nevidíme to, co je na tom vlastně krásné. To, že je to složitý, to je přece jako výzva. To je jako nárok na člověka. A já tu svobodu ve společnosti s tím přirovnávám ke hře. Jo? K soupeří hře, tenis, karty, šachy a tak dále. A tam vlastně ta složitá situace, to je přece to, co tam člověk hledá, že? Nejde pro to, aby vyhrál 10-0. To nebyla žádná hra. Ta hra je zajímavá tím, že je složitá. A tohle si myslím, že se málo i těm mladým lidem říká. Že by se na to měli těšit. To není jako trojčlenka produkce. To je složitá věc. Jestli můžu, ano, prosím. Říkáte biblické nesuďte, nebudete souzení. A
pak se všude mluví, bojujte proti korupci, pomozte bojovat proti korupci, a jakmile potom ukážete ano, on, tak už pak soudíte, jo, ani byste třeba chtěla nebojete. A potom je otázka potom silnějšího nebo bohatšího, jestli vás utopí on v tom, nebo vy, jo. Já jsem to myslel tak, že prostě ten v tom normálním občanském životě je to tak, že odsouzení je tu soudce. Od vyšetřovatele je to, aby mu připravil materiál k tomu soudu. A já musím soudit, jenom když se mě to nějak týká. Ale abych šel někam, bych se jako hodně bál, jen tak od boku někde veřejně prohlásil, že XY je rebák. To jsem tím myslel. Na to se podle mýho musí dát velký pozor. Už jsem... tom ta korupce, nevím, jak no ne. Postupně se možná dostával, ale to jsou jenom takový špičky ledovců. Jo, ale pozor, to když jdete do novin a napíšete, že já nevím, XY je rebák, tím přece žádnou korupci nezarazíte. To nemá vůbec žádný efekt. To má na nejvíc to, že zkazíte to vyšetřování. To věda, kdyby to někdo, kdo je v tom nějak zúčastněný, kdyby to řekl veřejně. Bez toho oprávnění. To je jedna z těch pastí, který ty vyšetřovatelé pořád mají. Že ten svědek, já nevím, kdo všechno, to nesmí říct veřejně. Poněž by ovlivňoval vyšetřování. Diskvalifikuje jako svědek. A tak dále. Takže to si myslím, že je velká iluze si myslet, že takovýto paušální odsouzení, že něčemu pomůže. To, když se s tím člověk setká, tak musí na tom teda pracovat. To nestačí jenom říct, ty seš relevant. To je otázka, jak se k tomu má člověk postavit, že jo, když vlastně se k tomu dostane, není to nějaká korupce tamhle na vysokých místech. Jo. Ano. Takhle úředník města, že jo, to jsou ty kapsy otevřený pořád, jo. Jo. Tak já musím říct, že já jsem na tohle měl štěstí. Ale ono na škole to zase není tak zlý, ale taky. Tak se mi to vlastně nestalo nikdy. Nikdy mi nikdo nenabít žádný úplatek. Možná jednou ještě za komunistů za mnou přišel jeden tatík jednoho nezdárného studenta z techniky a řekl, že mi dobře zaplatí, když mu napíšu diplomku. Tak to se volní, bylo to, ale fakt už se mi to nikdy nestalo. Nemůžu ani říct takový to, že je to všude. Opravdu jsem se s tím přímo nesetkal. Mohu říct jeden případ, kdy jsem se s tím setkal jakoby nepřímo. Když jsem dělal ministra školství, tak jeden dobrý úředník ministerstva jako rozkryl, co se děje v Sazce. A to je dnes už 15 let, před 15 lety, v roce 98, ten člověk zdokumentoval, co se v té Sazce děje, jak a tak dále, a přines mi to na stůl. A tak jsme si řekli, že jako se s tím něco musí udělat, připravili jsme novelu toho zákona o Sazce a já jsem ji šel do parlamentu jako lobovat. Tehdy jsem znal fůru těch poslanců, obešel jsem všechny, který jsem znal, vysvětlil jsem to, dal jsem ten papír a většina z nich mě jako rukou dáň slíbila, že proto zvednou ruku. Až trávil jsem tam asi 2 dny takhle, pak za mnou přišel jeden mladý, myslím, že to byl sociální demokrat, a říkal, pane ministře, maříte čas, tohle neprojde. Tak jsem se trošku lek. A ono to opravdu neprošlo, no to vědět. Tak to je takový jako nepřímý indikát. Ale prostě nic. No vlastně jo, počkejte, zrovna s Hušákem. Tehdy byla olympiáda v Nagánu. A než byla, tak za mnou přišla náměstkyně nebo vysoká úřednice, která to měla na starosti a říkala, pane ministře, pojedeme do Nagána. Já jsem říkal, prosím, a kde vás to vzala? Říkal, no pan Hušák nám to zaplatí. Tady máte adresu, máte si dojít do krámu a oni vám ušijou šaty. Tak
jsem jako strašně na ní křičel, protože ona vůbec netušila, co se děje. Jo? A řekl jsem jí, jestli tam chcete jet, můžete jet, ale za ministerský peníze a chraň vás pán Bůh, abyste si nechala dát hrušák a žaty. No, ale takovým způsobem se do toho člověk dostane. To byla hodná ženská, nebyla žádný jako mafióz. No a radost, že pan Ušák už je šatý a ale skutečně to neprošlo a teda trvalo to dalších 10-12 let, než to celý prasklo. S tou hroznou dírou, která tam vznikla, ty sportovci dneska si rvou vlasy, ale tenkrát proto nehnuli prstem. Co, tak už je čas pomalu ukončit? Nikomu se nechce zvednout. Až se zvedáme. Nashledanou, dobrou noc. Tak já myslím, že můžeme poděkovat.